Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 12. 60. 63. 64. 2. 77. 32. 9. 61. 76. 7. 72. 38. 42. 78. 71. 34. 8. 54. A číslo 75. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 4, 8, 2, 2 a 2. Všem výhercům gratulujeme.